Dobrý den. Chtěl bych vám něco říct velmi důležitýho jako důchodce. A hlavně pro ty zastánce Petra Fialy, aby se nezapomnělo. Protože ty hlupáci nevědí nic, v televizi se nedovíte nic, všichni lžou. Tak bych chtěl, abyste, a napsal jsem si to, protože z hlavy bych vám to asi těžko řekl všechno. Je to velmi zajímavý. Docela v některých jsem i zklamaný. Tak jsem si napsal, aby jsme se podívali na další jména třeba našich disidentů a bojovníků proti komunistickému režimu. Daniel Kroupa, agent STB s krycím jménem Redaktor. Václav Benda, otec poslance Marka Bendy, agent STB s krycím jménem Doktor. Petr Pithart, což mi překvapilo, agent STB s krycím jménem Hrabě. Jaromír Štětina, dokonce vysoký důstojník STB s krycím jménem Plavec. Pozor, Pavel Rychetský. Agent STB s krycím jménem Richtář. Šimon Pánek, to je studentský vůdce v převratu 89, aktivní blázen a dnešní šéf Člověka v tísni. Agent STB s krycím jménem Texas. No, tohle mi docela mrzí. Dominik Hašek. Agent STB s krycím jménem Domino. Kdo by to byl řek, co? Tomáš Halík. Zajímavý jméno. Agent STB s krycím jménem Kazatel. Je to otec eurokomisařky Jourový. Je to vidět. Jablko nepadá daleko od stromu. Jiří Špak, to je agent STB s krycím jménem Kontrolor. Tohle mi mrzí pomalu nejvíc. Zdeněk Svěrák, agent STB s krycím jménem Sprcha a Rak. Pozor, tadyhle taky otec starosty Řeporí Pavla Novotného, Petr Novotný. To jsem měl rád, vždycky jsem ho měl rád. No, člověk se plete v lidem. Petr Novotný s krycím jménem Traget. No, nejzajímavější pro mladí lidi, kteří ho volili, kteří volili Fialu a věřili prezidentovi. Máme i prezidenta pro změnu agenta komunistické vojenské rozvědky Petra Pavla s krycím jménem Pávek. Nejhorší je, že všem vadí STBák Babiš, o kterém tady nic nemám. Je to vůbec pravda, že byl u STB? A kdyby byl? Všichni vy, soudci, vy právníci, kterým je více jak 50 let, kde jste študovali. V cizině, všichni v cizině. Protože v České republice, kdybyste nebyli v komunistické straně, tak jste nevyštudovali. Tak si to uvědomte a nadžete. Můj táta byl taky veliký komunista, ale byl komunista, protože lidi chtěli, aby tam šel, protože nějaký blbeček měl být vedoucí úseku na šachtě a oni řekli, ne, Jardo, my ho tam nechceme toho volat, ještě se stane průser. Běž do té strany, aspoň nám budeš dělat štajgra a tadyhle z ty věci. Tak můj táta vstoupil do strany. Já se za to nestydím. Byl to ten komunista, který pomáhá lidem, a ne tadyhle z ty. Doba byla taková. A vy všichni lháří. A příznivci Petra Fialy. Běžte do háje. To není možný, když se vám rozsvítí v hlavě. Děkuju za pozornost.